Tak a my si teď dáme dva takový hodně podobný boxíky po sobě. První z nich bude Panini Certified 2012-13, boxík, který je hodně oblíbený, většinou hodně dobře plněný, takže snad se nám povedlo vzít ten správný. Dokonce zajímavý na těchto produktech je, že můžete chytit takzvaný hotbox, kde je víc memorabilia karet a jsou tam vlastně jako paralelní karty hotbox. Takže začínáme prvním balíčkem, máme tam teda 10 balíčků po 5 kartách. Boxík nám slibuje 4 podepsaný anebo memorabilia hity na každý boxík, takže v každém balíčku by něco zajímavého mohlo být. Takže jedem Erik Johnson, Colorado, jsou teda opravdu krásné řadovky, opravdu je to nádhera. Zach Perizí, hned tady máme krásný insert Ilju Kovalčuka. Ještě tady máme teda karton, a pak tady máme Jasona Povinila a Vojtka Volskyho. Tady máme Daniel Sedin, Andrej Markov a máme tady první podpisovku, je to Michael Stone, neboli Míša Kámen z Phoenixu Coyotes ještě v tu dobu. Asi trošku slabší jméno na ty rookie karty. Jason Arnott, Brandon Smith na řadovkách. Karta je to teda nádherná, to Freshman Signatures. Tak pojďme dál. Patrik Kaleta, Ryan Nugent Hopkins, Marian Gáborík. Krásná karta. Tady máme teda kartonek. Opět a ještě tady máme Shea Webera a Michaela Grabovského. Opravdu je to nádhera takovýhle boxík rozbalovat, že ty karty jsou opravdu krásný. Tak, tady máme Jardu Jagera na řadovce ve Philadelphii, to je hodně dobrá trefa. Patrik Eliáš hned po něm, někdejší spolupráce, dnešní spolupráce. Aleš Hemský, tam se nám připletli 3 Češi po sobě. A máme tady jednu jersey kartu, je to Cam Fowler 019/299. Craig Anderson a Michael Bettker ještě, nebo Michael Bettker na řadovce. Tak jdeme dál. Bobby Ryan, Max Pacioretty, Nick Johnson, Jonas Hiller a Mark Stahl. Myslím, že úplně první balíček, kde jsou jenom řadovky. Ten balíček je hodně tlustý, tak jsem zvědavý, co nám nabídne. Je tady Drew Doughty, Logan Couture a ještě jednou Drew Doughty na paralelce. Myslím, že to je Platinum Red. To jsou opravdu nádherné paralelky. Bohužel to tlustý bylo zase karton. A ještě se nám tady schovává Backstem Nicholas a Chris Verstík na řadovkách. Další tlustý balíček, uvidíme, jestli opět karton. Tak Erik Stahl, Vincent Lecavalier, Jerome Ginla a tady já myslím, že poměrně hodně dobrá trefa, protože dneska je to solidní hráč Jaden Schwartz na rookie kartě podepsaná jersey, limitace 442/499. Asi by každý měl větší radost Tarasenka, ale tohle je taky dobrá trefa. A ještě 2 řadovky, Sam Gagné a TJ Oshie. Koukám, že tady máme v každém balíčku snad karton. Takže tady máme Sergej Gončar, Pavel Datsyuk, krásný insert Immortals. To je opravdu paráda, Gilbert Perreault, legenda Buffalo Sabres. A tady máme Path to the Cup, což jsou hodně povedený jersey karty a je to Michal Frolík, český zástupce, a Michael Bettker z Phoenixu. Takže český sběratel je slušná karta. Evgeny Malkin, Claude Giroux, ještě dál na řadovkách. Je parádní jména. Tak,
Předposlední balíček Matt Martin, René Burke, Ryan Getzlaff, tradičně karton, Dustin Byfuglien a Nazem Kadri, takže druhý balíček, kde byly jenom řadovky. No a ještě tady máme teda poslední balíček. A je teda taky s kartonem, jak vidím. Henrik Zetterberg, Ryan Getzlaff, tohle to jsou taky hodně povedený karty, patří do Cup Insert. Tentokrát Nick Foligno, Chris Kreider. Brian Boucher, Jamie Benn, ještě na řadovkách. No, tak to je všechno. Takže když představíme hitíky, tak tady máme Pavců Cup Insert. Jersey karta s Michaelem Frolíkem, určitě solidní. Krásný insert Gilbert Perrault. Poměrně parádní jersey karta, Jaden Schwartz je hodně slušný jméno, tenhle hrok hraje výborně. Paralelka krásná Drew Doughty. Cam Fowler, vyhratelsky možná slabší jméno, ale velice solidní back. Rookie karta, Freshman Signatures Michael Stone a insert Ilja Kovalčuk Certified Stars. Takže to je Certified vše.